Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je poslanec sněmovny parlamentu České republiky, pan Jaroslav Bašta. A vysíláme z kanceláře, jeho poslanecké kanceláře přímo ve sněmovně. Takže pane Bašto, nebo pane poslanče, už teďka můžu říkat, přeju vám dobrý večer. Dobrý večer vám, divákům. Tak v první řadě by mě zajímalo, co se dneska dělo ve sněmovně, a pak se vrátím k dalšímu dění, protože jsem se dočetl v havloidním sluníčkářském tisku, kde se mohli rozčílit až k prasknutí novináři, že se na začátku schůze Tomio začal s obstrukcemi a hovořil 2 hodiny. Tak jaká tam byla atmosféra z počátku té schůze? Protože se projednával velmi důležitý zákon, a to je totalitní zákon, jak jste to sám nazval, korespondenční hlasování. Čili změna zákona o volbách. Ano, ano. Já bych to jenom neprojednával se, ty obstrukce byly mimo jiné proto, aby nebyl zařazen na pořad dneska. Takže to je první moment. Druhý moment, který byl tak opravdu, protože při těch volbách místo předsedů nedošlo k dohodě. Takže bylo to o zařazení bodu o korespondenčním hlasování. Hlasování tak, prostě, aby se nezačal projednávat už dnes. A budeme vědět pak od rána, jak na to budeme reagovat. A to byl první takový moment, pak jsme navrhovali doplnění programu. Ano. Já jsem tam například chtěl, aby vláda podala informaci o nejnovějším vývoji krize na Ukrajině. Ano. Kolegové měli třeba povídání o tom, jak to je s tím, když vyvezeme na Ukrajinu darem 4000 dělostřeleckých granátů ráže 152 mm a tak. No a pak to skončilo samozřejmě tím, že na všechny naše návrhy, ty, které zmínil původně Tomio Okamura a které jsme pak zmiňovali my, uvalili veto, takže se a bylo 11 hodin, kdy se tedy mělo zase podle plánovaného pořadu jsme měli otevírat nějaké body, ale pak jsme ještě chvíli jednali o tom pořadu. Večer měla být taková, jako nevím, co si o tom mám popravdě řečeno myslet, jako byl jsem v tom parlamentu předtím 2 období a nikdy by nikoho nic takového nenapadlo, tak tam mělo být opoziční okénko. A když jsme teda se rozhodli, že tam budeme chtít přednést některé zákony, tak oni nám neschválili průběh. Takže to byla ukázka toho, jak to taky může chodit v parlamentu, jestliže jedna strana má výraznou početní převahu, kterou získala ve volbách, a ta druhá strana si nechce některé věci nechat líbit, což teda je opozice. V tomhle případě bohužel narážíme na limity toho, že je nás pouze 20. Ano, ano, a to je právě zásluhou voličů. Takže pane poslanče, jestli jsem dobře rozuměl, tak poslanecká schůze, tato poslanecká schůze pokračuje zítra. Ano, zítra normálně pokračujeme od 9 hodin a jako uvidíme, jak se to bude dál vyvíjet. Jako můžu slíbit jedno jediné, že jako při projednávání těch zákonů, které tedy považuji za škodlivé až totalitní, tak se jen tak nedáme.
Samozřejmě teďka máte na mysli jak pandemický zákon. Tak jak pandemický zákon, tak zákon o volbách. Pokud je o ten pandemický zákon, ten se bude projednávat na mimořádné schůzi sněmovny, kterou si odhlasovali, která má být v úterý 1. února. Tak a to mě taky zajímá. Takže v první řadě se dá očekávat, že ta koalice 108, byť Farský tam není, tak a prý se vrátí někdy v půlce února, aby se vzdal mandátu. Ano, 15. 15. Ano. Ano. A nastoupila tam náhradnice, to je ředitelka nějakého divadla v Liberci, jméno si nepamatuju. Ano. Tak jestli se dobře pamatuju a jestli jsem to dobře pochopil, tak zítra se bude koalice pokoušet znova dát na pořad jednání ten zákon o volbách, tedy v podstatě se nejedná o nic jiného, než o prosazení korespondenčního hlasování, což je tedy něco příšerného. Je to tak? Ano. Budou to zítra tam chtít dát? Nebo bude to tam budou zítra? To tam chtít dát, ano. A bude se zase schvalovat program, nebo už to je dané? Program schůze byl schválen, takže budeme muset postupovat podle toho programu, který byl. Tak a budete podle těch jednotlivých bodů. A budete tam moci před projednáváním tohoto zákona nějakým způsobem obstruovat, aby se nedostal na pořad dne? No, protože jako se je už jednou povedlo teda tímto způsobem odložit, tak říkám, já nechci prozrazovat taktiku. Budeme se snažit. Budete se prát. Protože budeme se ptát, budeme mluvit. Ano, ano, jasný. Ano. Tak a teďka by mě zajímalo, protože vy jste zkušený politik, už jste říkal, že jste tam byl 2 volební období, jak to bude při té mimořádné schůzi příští úterý a navíc v legislativní nouzi, jestli se nepletu, tak když je to projednáván ten zákon v legislativní nouzi, podobně jako byl přijat ten ostudný restituční zákon kdysi, tak se musí odhlasovat hned na prvním čtení a nesmí tam být rozprava, nebo nesmí tam být pozměňováky. Ne, jako rozprava k tomu bude, jenom ty lhůty jsou samozřejmě zkrácené a jako říkám, počkejme na to. Takhle mě to zajímá z toho technického hlediska. Poslancům se můžou omezit, to je v jednacím řádu, pokud se nepletu, dobu vystoupení na určitý časový úsek. Dvakrát 10 minut. Ale pak jsou tam lidé s přednostním právem, který by neměli být omezováni, je to tak? Je to tak. Takové tam máme zase podle jednacího řádu jenom 2. Jenom 2, to je Radim Fiala a Tomio Okamura. Ano. Takže budete mít hodně těžkou roli. Já bych jenom chtěl naše posluchače vyzvat, jo, také se zeptám, na dnešek při tom jednání schůze byla naplánovaná demonstrace proti přijetí novely volebního zákona, tedy proti tomu zákonu o korespondenčním hlasování. Tak demonstrace se konala a mě by zajímalo, jestli poslanecké sněmovně bylo slyšet nějaký hlas, nebo jestli jste vnímali, že se proti tomu přijetí toho zákona protestuje. Nevěděl jsem o tom, slyším to, protože jsme tam zavřeni vevnitř, že bylo jednání odpoledne, byly interpelace na premiéra a pak na ministry, takže nevím. To znamená, že zítra by tam ta demonstrace měla být zase, aby se ten zákon teda pokud možno aspoň stížil přijmout. Aby tam byl slyšet hlas lidu. Tak. A já jako doufám, že zítra se kolem toho zákona nějakým způsobem konečně vyjádří i hnutí ANO, protože by mělo chápat, že pokud bude zákon o korespondenčních volbách přijat, tak o tom, že by někdy ještě
mohl vyhrát volby někdo jiný než tahle stávající koalice, tak mohou být docela těžké pochybnosti. No, ano, to znamená, že by se k tomu měli připojit. Tak, zeptám se ještě na další ty věci. Vy jste říkal, že měly být interpelace. Tomio Okamura se už před časem chtěl od předsedy hnutí STAN Víta Rakušana, aby vysvětlil všechny pochybné dary, které došly na STAN. Jednalo se prý o finanční částky různé až ve výši celkové 30 milionů. Pokud vím z tisku, STAN přijal odpovědnost za 3 miliony, že je prý vrátí. Zaprvé, jestli byla tato otázka vznesena i na interpelacích a jestli jste dostali jako SPD odpověď od STAN. Ta otázka byla vznesena právě dopoledne v tom dlouhém projevu Tomia Okamury, který v tomto případě chtěl, aby jeden z těch bodů bylo právě jednání o těch darech pro hnutí STAN s tím, že bychom měli vědět vlastně, kdo je skutečný majitel, koncový majitel těch firm, které to poslali, jaký je původ těch peněz, jaké činnosti přišly. Tomio tam také připomenul, že jsme žádali na toto téma vyšetřovací komisi, ale jako od této koalice se můžeme dočkat jenom toho, že všechny nepříjemné otázky pokryjí tím, že jich je 108. To znamená, že budou válcovat. Ano. Pane poslanče, vy jste tam byl v té době nebo těsně nějakou kolo vašeho dvou vašich poslaneckých období, kdy se profláklo na ODS pod vedením Václava Klause tehdy, že tam měl také pochybné nějaké dotace od jakéhosi, já nevím, jak on se jmenoval, ten Maďar, a od nějaký Lajos Báč, nebo jak se jmenuje? Báči, nebo něco takového, pak byl nějaký Int, nebo někdo podobný. A tenis tak Schreiber. Byly to částky, které jako byly menší než ty, o kterých se tady jedná. Ukázalo se, že to byli falešní sponzoři. Skončilo to pádem vlády tak. Václava Klause. Skončilo to mimo pádem jiné, vlády. Mimo jiné proto, že toto neunesli tehdejší koaliční partneři, včetně některých lidí, kteří tehdy byli v ODS, což byl například Jan Ruml, případně Ivan Pilip. A jako ta historka je pak známá jako sarajevský atentát. A vedlo to k pádu vlády, protože se tehdy ještě dodržovaly demokratické zásady. Tady se jedná o mnohem vyšší peníze a neděje se nic, pane poslanče. Co to znamená? Jak byste si to vysvětloval? Já vím, mají 108, ale kde jsou demokratické zásady? Ano, tak jako když se podíváte na ty první dva zákony, které dali, tak vám to musí být jasné, protože jak pandemický zákon znamená, že v podstatě celá vláda, sněmovna i senát jsou zbytečné, protože pravomoce do rukou dostávají tři ministři. No ano, tři osoby. Tři ministry. Já když jsem odpovídal na nějaké otázky novinářů, kteří se mě ptali, no, že teda pandemický zákon, a že jako když skončí pandemie, nebude fungovat zákon. Ono je to totiž tak, že oni do toho zákona v podstatě překlopili nouzový stav bez toho, že by jim ho někdo musel schvalovat. A zvýšili pravomoce právě ministra vnitra, ministra
zdravotnictví a ministra obrany. Ministra obrany. Takže jako tak, je to zajímavé, když se teda podíváme, takže ministr obrany ODS, ministr zdravotnictví TOP 09, TOP 09 a ministr vnitra, starostové a nezávislí. Vynechali lidovce. Když už teda. Když o tom už takhle, takhle hovoříme. Takže... Vy jste tady hovořil. A ten druhý zákon, o kterém se budeme bavit, je zákon o těch korespondenčních volbách, který je samozřejmě jako všechny takovéhle záležitosti servírován tak, že jim prostě jde o ty chudáky naše krajany, kteří, když chtějí hlasovat ve volbách u nás, tak musí jet třeba ve Spojených státech na zastupitelské úřady, kam to mají daleko a tak dále, takže jim to zjednodušíme, že jo, samozřejmě, že je to takové ta salámová metoda nebo otvírání Overtonových oken, prostě, když se to udělá pro krajany, tak proč by, takže pak bude důvod k tomu, aby se to zavedlo i u nás doma. Ale já si myslím, že o nebezpečích a to, proč jako takovým způsobem brojíme proti korespondenčnímu hlasování, bychom se mohli dostat v těch pozdějších a později, až o tom budeme přímo mluvit. Budeme o tom taky mluvit. Tak a jdeme teďka na druhou situaci. A to je mezinárodní situace. Vy jste odborník, byl jste několikanásobným velvyslancem České republiky, mimochodem teda v Moskvě, v Kyjevě a myslím, že v Uzbekistánu, jestli se nepletu. Ne, v Kazachstánu. Kazachstánu, Kyrgyzstánu, Turkmenistánu. Měl jsem tenkrát jako koakreditaci, čili sice jsem sídlil v Moskvě, ale pokrýval jsem tou působností i ty tři středoazijské republiky. Tak. Já bych řekl, a o tom jsem také mluvil dneska, když jsem navrhoval ten nový bod, který by měl být zařazen, že se v té krizi, která je kolem východní hranice Ukrajiny a nebezpečí vypuknutí války tam, tak došlo k některým docela významným posunům, které ale naše vláda třeba při tom včerejším jednání o té dodávce těch zbraní a případně i vojáků vůbec nebrala v úvahu. Povídejte. Takže ono to všechno začalo v úterý, kdy najednou všechny šokoval ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský. Já bych tady se o tom musím rozpovídat trochu podrobněji, protože jak máme to kvalitní zpravodajství veřejnoprávních médií, tak samozřejmě nám nikdy neřeknou, jak to bylo na začátku. Ono totiž celá krize vznikla tím, že na konci listopadu ukrajinský prezident Zelenský dal do vrchní rady, čili do parlamentu, návrh zákona, který se jmenuje tak jako nevinně o přechodném období. Ale byl to zákon, který vlastně říkal, co se stane, až Ukrajina obnoví svoji suverenitu nad těmi dvěma povstaleckými republikami a Krymem. A dlouze se v tom zákoně rozepisuje, jaká lidská práva budou těch místních obyvatel suspendována, jakým způsobem se tam bude postupovat a tak. V okamžiku, kdy šel tenhle návrh tedy do parlamentu, tak jo, a
Zároveň s tím návrhem zákona poslal na tu linii příměří 120 tisíc ukrajinských vojáků. Ano, ano, ano. Na to reagovala Ruská federace, která řekla, že ten návrh zákona vlastně zcela znemožňuje uplatnění minských dohod. Jenom na vysvětlenou, minské dohody byly uzavřeny opravdu v tom Minsku v roce 2015, po téměř roce válčení na tom východě, po těch 14 tisíci mrtvých. A smyslem těch minských dohod, když to trochu cynicky shrnu, tak je udělat z horkého konfliktu konflikt zamrzlý. Zatímco jako prezident Zelenský tím návrhem zákona dal najevo, že ten konflikt chce zase rozmrazit, učinit ho horkým, čili že se má předtím, než bude ten zákon uplatněn, válčit, postupovat silou. Takže Rusové na to konto ke svým východním hranicím přesunuli také 100 tisíc vojáků. No a najednou prostě začal obrovský rozruch, že to už si pamatujete, Rusko chystá invazi na Ukrajinu, hrozí třetí světová válka, protestovali zejména Spojené státy, Británie, generální sekretář NATO a tak dál. A všichni se začali bát, protože to takhle zaznívalo, že ta válka opravdu vypukne, že to nemusí skončit jenom nějakým lokálním konfliktem a že se to může rozrůst minimálně v celoevropskou válku podobně. Do toho ještě Rusové, když už se tohle stalo, tak 17. prosince dali jak Spojeným státům, tak NATO své požadavky o garanci jejich bezpečnosti a oproti zvyklostem je okamžitě publikovali, aby bylo jasné, o co všechno jde. Takže ta situace se vlastně ke konci minulého týdne vyhrotila. Prezident Spojených států Joe Biden měl dva projevy ve čtvrtek a v pátek. V tom prvním mluvil o tom, jak strašlivé sankce na Ruskou federaci dopadnou. Já, když jsem o tom psal komentář, tak jsem si musel vzpomenout na tehdejší slavný projev Saddáma Husseina, který vyhrožoval matkou všech bitev, takže když bych to přehnal, tak prostě prezident Biden hovořil o matce všech sankcí. A v pátek to bylo ještě horší, protože nejenom, že zopakoval tyhle sankce, ale pak najednou začal hovořit o tom, že teda Vladimír Putin se ještě nerozhodl, ale že jako se určitě rozhodne, protože bude muset udělat ten první krok, vtrhne na Ukrajinu a postihnou ho ty sankce. A tam byla reportérka Fox News, která jaksi položila docela logickou otázku, proč si pan prezident Biden myslí, že Putin musí udělat ten první krok tohoto typu. A ona to odpověděla, že je to hloupá otázka. A já jako člověk, který kdysi pracoval v tajných službách, tak bych si to přeložil tak, že nám pan prezident zase prozradil něco, co je zřetelně v režimu přísně tajné, a ještě se rozhořčil na televizní reportérku, že to neví. No, ale takže já jsem v tom okamžiku, jako si říkal, je to jasné prostě, protože pak se najednou začaly objevovat takové jako opravdu fake news toho typu, jakože třeba
čínský prezident požádal ruského prezidenta, aby Rusko nezasahovalo na Ukrajině v době zimních olympijských her. Rusové tohle a Číňané samozřejmě popřeli, že by k něčemu takovému došlo, ale ruské ministerstvo zahraničí v tom okamžiku hovořilo o tom, že jako se na tu dobu, kdy budou zimní olympijské hry, podobně jako to bylo v roce 2008 při zahájení letních olympijských her také v Pekinu, chystá a v roce 2014 v závěru zimních olympijských her v Soči, kdy došlo ke svržení prezidenta Janukoviče a jako k té střelbě do lidí na Majdanu. A takže jako tam vyjádřili Rusové, že tohle nějaká provokace právě buď při začátku nebo při závěru zimních olympijských her hrozí. No a pak najednou přišlo úterý a první, jo, a ještě mezi tím, aby teda panika byla dokonalá, tak se v novinách objevilo, že tedy Američané plánují, případně již dělají evakuaci svého diplomatického personálu z Kyjeva a že prý to samé nebo už začali, případně naplánovali Rusové. A pak přišlo úterý a vyslovil se jako první pan ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský a řekl, že stahuje ten návrh toho zákona. A že ho stahuje proto, aby mohlo pokračovat jednání ve formátu Normandské čtyřky, což je jednání Německa, Francie, Ruské federace a Ukrajiny. A že tenhle zákon vlastně tomu, protože de facto anuluje ty minské dohody, takže proto tenhle zákon stahuje. Zároveň si dokonce jako rýpl do prezidenta Bidena, protože řekl, že nechápe, proč by měl odvolávat ty diplomaty z Kyjeva, že v Kyjevě jsou daleko bezpečnější než třeba v Los Angeles. No a ve středu, čili včera ráno, se náhle nechal slyšet ukrajinský ministr zahraničních věcí Dmitry Kuleba a řekl, že nepočítá s tím, že by v dohledné době došlo k útoku ruské armády na Ukrajinu, protože ruští vojáci jsou příliš daleko od hranic. Jako je to pravda, většina z nich je ve Voroněži, což je tuším 250 kilometrů na ukrajinské hranice a pokud vím, tak tam vede jedna jediná silnice. Ale dobře. Takže, no a včera se zároveň v Paříži sešla ta normandská čtyřka, která jako první krok udělala prostě revizi těch minských dohod a jediný závěr, který tam, nebo byly z toho dva závěry, že jako bez minských dohod další vyjednávání není možné a za druhé, a že teda ta inventura ukázala, že jsou stále platné a mělo by se z nich vycházet a že tedy připraví schůzku na vyšší úrovni za 14 dní. Takže, no a do této situace, kdy tedy se začalo ve vztahu k tomu exportu zbraní na Ukrajinu, který zatím provádějí vlastně jenom anglosaské země,
nebo prováděly jenom anglosaské země, to znamená Spojené státy, Velká Británie, a teď se k tomu přidala i Kanada, tak do tohodle, do začátku těch mírových jednání vstoupí Česká republika s tím, že tedy našemu spojenci Ukrajině jako výraz solidarity dodá 4000 dělostřeleckých nábojů. Hmm. Jenom upozorňuji na to, že Ukrajina není v NATO, s Ukrajinou nemáme spojeneckou smlouvu a jak dneska celkem správně poznamenal ve sněmovně Jarda Foldyna, dar 4000 dělostřeleckých nábojů jako výraz solidarity, tak odpovídá tomu smyslu toho humanitárního bombardování. Já se, pane poslanče, ještě zeptám. Já si nejsem jistý, ale mám takový dojem, že Ukrajina nejenom, že není v NATO, ale ani v Evropské unii. No samozřejmě, takže... ale tak jako Evropská unie byla z tohodle všeho vynechána. Ale já budu pokračovat v tom povídání o té mezinárodní situaci, protože tam se včera se odehrály ještě dvě věci, o kterých se jen u nás jenom minimálně referuje. Já už jsem se zmínil, že 17. prosince loňského roku Ruská federace poslala Spojeným státům a NATO jako organizaci své požadavky o bezpečí a představy, návrhy o tom, jak by si představovala bezpečnostní garance. Tam mimo jiné zaznělo i to, že třeba by se hranice těch zemí, které vstoupily do NATO, měla vrátit na úroveň roku 1997. Jenom upozorňuji, že první rozšíření NATO na východ bylo v roce 1999, kdy jsme tam vstoupili my, Maďaři a Poláci. Včera dodali jak Spojené státy, tak na to odpověď. Odpověď Spojených států přinesl na ministerstvo zahraničí Ruské federace náměstkovi Gruškovi, americký velvyslanec v Moskvě, pan Sullivan, a naopak zase v Bruselu to dones nějaký pověřenec z centrály NATO ruskému velvyslanci. Včera večer o těch obou hovořil Sergej Lavrov. V obou případech žádali jak Spojené státy, tak NATO, aby ta jejich odpověď nebyla publikována, jak původně říkali Rusové, že budou vést otevřenou politiku, že přece jenom jako diplomacie potřebuje to, aby něco jako nebylo hned veřejné. No a dopadlo to tak, že teď se čeká, až to, jak právě říkal Sergej Lavrov, až to posoudí experti a doporučí prezidentovi Vladimíru Putinovi, jakým způsobem má Ruská federace dále pokračovat. Zdá se, že některé věci tam spojené, třeba Spojené státy, jako samozřejmě na nich trvaly, jako třeba na tom právu každé země vybrat, do kterého paktu a jak tam chce vstoupit. Ale zase z toho, co bylo publikováno, tak by úroveň bezpečnosti měla být zvýšena tím, že by se měla obnovit jednání, měly by se otevřít obě kanceláře, jak ruská kancelář v NATO, tak natovská kancelář v Moskvě. Měly by být ty horké linky, které by zabránily omylům, že jo, které by mohly vést třeba
ke třetí světové válce, prostě ty červené telefony, tak jak to bylo za sovětského, za bipolárního světa, za Sovětského svazu a tohodle. No a do toho, jako prostě přesně v okamžiku, kdy jako všichni se dohadujou, že s tím strašením válkou a s tímhle vším by se mělo skončit, tak naše vláda se rozhodne, že do země zmítané občanskou válkou, ve které je kromě armády také spousta dobrovolnických jednotek, což jsou buď soukromé armády jednotlivých oligarchů, nebo dokonce soukromé armády jednotlivých politických stran. Takže ta jistota, komu se do ruky ten nikoliv humanitární, ale solidární dar dostane a jak ho použije, tak to prostě nemáme. Takže jako Tomio Okamura nazval některé ministry, speciálně, jestli si pamatuju, tak paní ministrině Černochovou, pana ministra Lipavského a předsedu vlády, tak je přímo nazval válečnými štváči. Já si myslím, že to je v pořádku, protože de jure, pane poslanče, de jure, Ukrajina není náš spojenec. Ukrajina nemá žádnou spojeneckou smlouvu, jak se správně řekl. To znamená, že naše vláda klidně mohla poslat těch 4000 dělostřeleckých nábojů ráže 152 třeba organizaci Boko Haram do Afriky. Bylo by to na stejno. Když si vzpomenu na to, jak často se nacházely třeba ukrajinské tanky v Africe, kam byly prodány, ještě tedy před tím rokem 14, tak to zase, by mě to zase tolik nepřekvapilo. Zeptám se na něco... Že by se k tomu Boko Haram mohli klidně dostat. Zeptám se na něco, vy to určitě budete vědět z další doby. Když se jednal tehdy Michail Gorbačov s Ronaldem Reaganem o faktickém zániku Sovětského svazu, tak jednal také s představiteli NATO. A podmínkou, já se omlouvám, podmínkou toho, že bude, nebo že dojde k rozpadu ohromné velmoci Sovětského svazu, bylo, že NATO nebude rozšiřovat. Ne, tam to se v tomhle případě to není přesné, protože Michail Gorbačov nikdy o rozpadu Sovětského svazu nejednal. Ale to jednání, o kterém mluví, to bylo jednání za prvé, že dovolí sjednocení Německa a pak se domlouval o tom, že tehdy ještě Sovětský svaz stáhne svá vojska jak z Německa, východního Německa, tak ze státu Varšavské smlouvy. A já bych jenom připomenul, že jako tenkrát, jenom ve východním Německu, kde byla ta skupina vojsk, bylo dislokováno více sovětských vojáků, než má dnes Ruská federace ve své armádě. Jo. A to jenom teda v tom východním Německu. Někdy v tom roce 88. Je teda pravda, že ještě někdy od roku 88 je částečně z toho Německa stahovali, protože to byla příliš velká ekonomická zátěž pro tehdejší Sovětský svaz. A Michail Gorbačov říká, že jako základní podmínku toho, aby ke sjednocení Německa a stažení sovětských vojsk mohlo dojít, byl slib, že se nebude na to rozšiřovat dále na východ. Jako dneska to popírají, že nic takového řečeno nebylo,
ale my bychom si mohli ještě pamatovat na našeho prezidenta, prvního polistopadového prezidenta Václava Havla, který v té době hovořil o tom, jak by ten svět měl zůstat bez těch vojenských paktů. Ano, a že když se, protože to se jednalo o rozpuštění Varšavské smlouvy, kterou jsme tenkrát my iniciovali, takže když už se bude rozpouštět Varšavská smlouva, tak by se v rámci prostě té demilitarizace světa mělo rozpustit také Severoatlantická aliance, tedy NATO. Jo? Takže jako do tohodle to tvrzení Michaila Gorbačova docela dobře zapadá. Ono se dneska říká, že bohužel on věřil Reaganovi rukou podáním, že se to dodrží, jako to je běžné mezi chlapama, že to nebylo písemně. No a samozřejmě posléze se Sovětský svaz rozpadl, tam to bylo taky velice zajímavé a nepochopitelné tady pro mě. A na to se vesele rozšiřovalo a dneska se na to hodlá rozšířit až úplně na hranice. No on už tam je v podstatě, protože součástí NATO jsou pobaltské republiky, to je přímo na hranicích. Ale zeptám se vás takhle. Já jsem se někde dočetl, že se zatím v současné době neuvažuje o tom, že by se zařadilo do státu nebo do aliance NATO a i Ukrajina, protože nesplňuje všechny předpoklady. Vy určitě o tom víte něco víc? No tak kromě takových těch technických předpokladů, to znamená ta úroveň vnitřní demokracie, stav ozbrojených sil a další, tak je tam jedna základní podmínka. Ten stát, který vstupuje do Severoatlantické aliance, by neměl mít územní spory se sousedy, případně by na jeho území neměla probíhat třeba občanská válka. Já mám pocit, že ten postup Ruské federace je trošku motivován tím, že tedy pochopili, že žijeme v době, kdy neplatí žádná pravidla, žádné zákony, kromě zákona síly. Mezinárodních vztazí. Takže proto chtějí ještě nějaké další garance. Tak. A v tomhle případě prostě jako se dostáváme zpátky do dob karibské krize, ano, od které letos na podzim uplyne rovných 60 let, protože jedna z možných odpovědí Ruska na to by bylo umístění raket do třeba Venezuely, Kuby, na Kubu, do Nikaraguji. Ale já jsem poslouchal a četl jsem si včera večer projev, který měl ruský ministr zahraničí Sergej Lavrov ve státní dumě. V němž už reagoval na tu odpověď, kterou poslali Američané a NATO, aniž by teda zmínil ten obsah, jenom ale jako naznačil, řekl bych, že dost to pečlivě čet, tak pochopil, že naznačoval, tak prostě hovořil o tom, že konec konců v té Jižní Americe jako jim vychází velice vstříc ještě Brazílie a Argentina, takže jako a že to je přece jenom k těm Spojeným státům ještě blíž než tadyhle oni nebo podobným
poměrně blízko, tak jako třeba ze Slovenska nebo Polska. Ono je, také jsem se někde dočítal, že vstřícný postoj vyjádřila Indie. Vstřícný postoj vyjádřila Indie a Sergej Lavrov hovořil také o vztazích s Čínou a tam pronesl větu, která jako, pro nás, jako pro Evropu, neznamená zas nic tak dobrého, protože říká, že jako ty vztahy s tou Čínou jsou pevnější než vztahy pak států, které jsou v paktu NATO. A že je to nový typ, že je to prostě nový typ aliance. Jasně. Jen tak mimochodem to zaznělo tenkrát na jaře, protože ta jistě si dobře vzpomenete, že úplně stejná situace, jaká je teď na té východní hranici, tak byla v dubnu loňského roku, kdy to také vypadalo, že dojde k válce na východních hranicích Ruské federace, protože tam probíhalo velké cvičení NATO v Pobaltí, na Ukrajině a podobně. A najednou na to Čína tenkrát jako odpověděla velkými námořními manévry kolem Tajvanu a nějak mám pocit, že zaznělo, že jako v případě, že by Ukrajina zautočila na ty dvě vzbouřené republiky, tak oni by zautočili na Tajvan, protože s každou vzbouřeneckou provincií se má teda tím pádem zacházet stejně, že oni princip dvojího metru neuznávají. Takže to tenkrát přispělo k tomu, že najednou naprosto neočekávaně spolu začali jednat nebo se pozdravili Joe Biden a Vladimír Putin na nějaké konferenci o životním prostředí a pak se sešli. Takže nevím. Co říkáte na to, pane poslanče, že německý admirál se vyjádřil asi v tom smyslu právě v této, řekl bych, východoevropské vojenské krizi, že bychom si měli my Evropané uvědomit, že Krym byl vždy a bude ruský. A že se ho Ruská federace nikdy nevzdá. A že Ukrajina proti tomu protestovala a pana admirála se sadili. Ano. Takže to je samozřejmě také jako docela příznačné. A konec konců, podívejte se, jakým způsobem se vyjádřil třeba chorvatský prezident Milankovič, ano, který mimo jiné prozradil to, co bychom jinak nevěděli, že na Ukrajině jsou i chorvačtí vojáci v rámci nějakého toho výcviku a jednotek NATO. Abych se vám přiznal, tak já jsem byl... A chorvatský prezident prostě řekl, že v okamžiku, kdyby došlo k nějakým bojům proti těm dvěma povstaleckým republikám, tak chorvačtí vojáci okamžitě jedou domů. A už nikdy se nebudou ničeho podobného účastnit. A mě to u něj překvapilo, právě u Chorvata. Nedivil bych se, kdyby se to vyšlo ze srbské strany. Dobře, ale Srbové nejsou v NATO. Já vím, ale právě Chorvatisti jsou v NATO a u Chorvatů já bych to až tak nečekal, takže mě to příjemně překvapilo. No, jako je fakt, že to bylo, jako na to reagoval zase premiér, že to tak není, no zdá se, že takový ten poměr mezi prezidentem a předsedou vlády je v Chorvatsku velmi podobný tomu, jaké je u nás. Takže to, co jste teďka tady povídal, pane poslanče, váš závěr, vypadá to, že by se mohla ta
to nebezpečí a ta krize, že by se mohla zažehnat, že už by to nemuselo hrozit tou horkou otevřenou válkou proti Ruské federaci? No, to je jako spíše ano, ale je to otázka. Já ještě vysvětlím proč. Mm-hmm. Já za nesmírně pozitivní považuji to, že ten první krok k té deeskalaci napětí, aby jsme to teda nazývali tak, jak tomu říkají v těch novinách a v televizi, čili jako popravdě řečeno prostě první rozumný krok zpět udělala právě Ukrajina, která vlastně tím návrhem toho zákona o tom přechodném období tu krizi de facto vyvolala. Jo, a je navíc ještě jenže na druhé straně, když si přečtete vyjádření třeba britské vlády, britské ministryně obrany, to povídání o tom, která Rusové chystají změnu na Ukrajině, že tam chtějí dosadit jako prezidenta svůj loutku a podobně, tak pak tam může být ve hře ten scénář. Já jsem už hovořil o tom, že kromě ukrajinské armády tam na té linii příměří jsou také dobrovolnické jednotky. A že část těch dobrovolnických jednotek jsou i takové jako třeba ten prapor Azov a další. Jako o koho jde, nejlépe vždycky lze dokumentovat tím, já nevím, jestli si vzpomínáte na ten atentát na Novém Zélandu, který šokoval celý svět. V Christchurchi, kdy ten člověk jako vystřílel asi 50 nebo 60 lidí v mešitách a měl na té své zbraně to černé slunce, což je znak toho praporu Azov. Protože předtím tam byl a zkoušel si, jaké to je střílet na Rusy. A tihle lidé jsou pro vyvolání nějakého konfliktu přímo ideální. Takže tohle nebezpečí tam zůstává, ale zdá se, že to nemusí být až tak vážné. Jenom bych ještě chtěl říci, že když už se bavíme o tom, jak to vypadá protože Ruská federace, když chtěla ty garance bezpečnosti, vůbec neoslovila Evropskou unii, ale oslovila tedy NATO a vlastně ty státy NATO se rozdělily na dvě části, na ty, které zastávají tvrdý postoj, což jsou Spojené státy, Velká Británie a Kanada, a k tomu se připojuje Česká republika, Slovensko a Baltové a Poláci, zatímco Francouzi a Němci jsou spíše pro to jednání a ty první posílají zbraně, ti druzí jako Němci třeba poslali teď 5 000, my jsme poslali 4 000 dělostřeleckých granátů, Němci 5 000 přilep. Ten rozdíl v tom přístupu je, myslím, docela symbolický. Tak oni tam... Jako my dáváme věci, o kterých říkáme, že jsou na obranu, ale de facto dělostřelecký granát se hodí také pro útočnou válku. Ano, přesně tak. Zatímco ta přilba je jednoznačně obranný prostředek.
Ono taky, Němci tam mají někde nějaké té ústavy, o tom by věděl víc z Jenekytra, napsáno, že se nesmí do žádného válečného konfliktu přes jejich území přepravovat zbraně. Právě ano, proto, když... Takže proto třeba Britové, když museli oklikou těch svých 80 tun té humanitární, solidární pomoci. Válečné. Válečné, ano. Tak se museli území Německa vyhnout. Přesně tak, přesně tak. Já potom bych měl ještě po přestávce, pane poslanče, v tomto mezinárodním hledisku jednu otázku, než dáme prostor posluchačům našim. Ano. A to, co říkáte na snahu slovenské prezidentky Čaputové a tamnějšího parlamentu o vybudování stále velké základny Spojených států, i když v rámci NATO, aby se neřeklo, na území Slovenska s dosahem jeho působnosti této základny a této posádky až na východní hranici Německa. Připravte si na to odpověď po přestávce. Dobře. Protože dobře. To už bychom nestihli. A... Já jsem na to už dneska odpovídal televizi Nova, co si o tom myslím. Jo, vidíte, to jsem ani netušil, já na ní nekoukám. Já teda v podstatě dobře. Nekoukám vůbec na žádnou televizi, protože na to nemám nervy. Ani čas. Jo. Takže, pane poslanče, zůstaňte prosím připojený. Jo. Já si to tady jenom stáhnu a vyvážení přátelé, po přestávce. Už teď můžete psát na pana poslance Jaroslava Baštu SMS-kové dotazy nebo připomínky na telefon, známý telefon do studia Beta 731 720 756 a od 4:15 i telefonovat přímo do vysílání, tak jak je to u mých pořadů tohoto typu zvykem. Takže, pane poslanče, já vám zatím děkuju. A ve 4:15 se opět uslyšíme, ano? Ano. Tak je po přestávce a jo, mě bylo líto, že jsem musel stáhnout nádhernou písničku od Ulrichovců, který hrozně miluju. A já volám pana poslance Jaroslava Baštu, slyšíme se? Slyšíme se. Tak ještě jednou dobrý večer. Já jsem nastínil otázku, než dáme prostor posluchačům. Co říkáte na to, že chce slovenská prezidentka a ta slovenská vláda, která je stejně probruselská, jakou máme teďka tady my, udělat na Slovensku tu poměrně velkou, stálou vojenskou základnu vojsk NATO, ale byli by tam především tedy Američani, že jo? Ano. No, jako dnes se na tohle téma vyjádřil slovenský ministr zahraničí, odůvodnil to tím, že o to Slovensko požádá, protože má obavy z vývoje na Ukrajině. Takže ano, jako dalo se to čekat, konec konců ta jednání probíhají už asi 5 let, jestli se nemýlím. Já si pamatuju, jak nám o tom při nějaké příležitosti vyprávěl bývalý místopředseda vlády Jan Černogurský při nějaké besedě ve Slovenském domě. Jo. Takže nic překvapivého a jako něco podobného právě s ohledem na tu příchylnost k tomu anglosaskému světu se obávám, bychom měli očekávat i od této naší vlády. No právě, a to je doplňující otázka. Je tady známá snaha agenta CIA Vondry, aby udělal v Mošnově u Ostravy tu leteckou základnu právě vojsk NATO, tedy respektive Spojených států, s tím, že ta letiště tam splňuje ty parametry pro umístění. Ano, to už si zkoušeli. Ano, ano, ano. Na těch při přistávání a vzletávání ano. A tak, ano. Tak, je to, no tohle je záležitost, která se tahne už od té historky s tím radarem. No právě. A to si vím, kolik, jak je to
dlouho, že to bylo někdy v roce 2008. 8. Ano, to bylo za Topolánkovy vlády, myslím. No, a to jsme tenkrát nám ještě říkali, že je to obrana proti Severní Koreji a Iránu. Přesně tak. Jak z druhé strany bylo to jasně namířené proti Rusku, to je celkem jasné. Dneska už neskrývají, že je to proti Rusku. No ano, tehdy se to ještě skrývalo. A myslíte si... A zajímavé je, že od toho tenkrát ustoupili Američané. Ustoupili od toho Američani a tehdy se říkalo, že z důvodu toho, že v podstatě ten radar ani nepotřebují, protože to mají všechno zmapované těmi špionážními družicemi. No. Ale teďka poslední otázka, než dám prostor posluchačům. Pane poslanče, myslíte si, že se téhle vládě podaří to též, co se podařilo vládě paní prezidentky Čaputové a vládě Slovenska a že tady i my požádáme o umístění velké americké posádky, protože podle poradce Donalda Rumsfelda, což byl někdejší ministr obrany, tak ten poradce se jmenoval Thomas Bennett, tak ten tehdy prohlásil nebo napsal, že tam, kam vkročí bota amerického vojáka, už nikdy neodejde. Takže to nás tady může taky čekat. Myslíte si, že to tato vláda taky udělá? Jako tak se podívejte na pana Fialu, na předsedu vlády, podívejte se na pana Jana Lipavského, ministra zahraničních věcí a jeho vyjadřování a zejména pak na paní Janu Černochovou, ministryně obrany. Tak jako dá se to očekávat a v tomto případě by bylo dobré, aby si to naše občané uvědomili, co všechno to bude znamenat. Přesně tak. Tak máme tady první telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, panové. Tady je Bohdan ze Slezska. Posloucháme dneska tady od rodičů. Tatínek dneska má 70 zrovna. Takže mu gratulujem. Děkuji, perfektně jsem s bratrem. A teď říkám, že musím zavolat, protože pan Bašta, to je úplně velesklon, tady budeme klečet na tepichu, jsem říkal jako na Koberci, je to nejlepší poslanec všech dob České republiky, je to úplně, kdyby dvě třetiny občanů České republiky bylo hlavu na špalku, tak je to jasně prezident České republiky, jasný, bez diskusí, bez přívlastku, je to kabrňák a má lidskou tvář, neskutečně, jak je dobrotivý, jak má přehled, je úplně perfektní a diplomatické schopnosti. Pane Bašta, já vám děkuji za všechno, že jste fakt perfektní. Žijte 200 let pro mě, protože fakt budeme na to morální sílu, protože vy jste diplomat par excellence, řeknu, na rovinu. A máte aj perfektní vzhled toho Tomia. Teďka Tomio perfektně jde po nich. Vidět, že máte tu noblesu dovate vy. A pan Kobza je taky více spíš radikální, ale mám ho tak samozřejmě taky rád. Ale vy tam máte tu lidskost, to máte vy. Lidé, já vím, že nemáte ten dar řeči, to bohužel, ale máte tu kdyby lidi nemají měli rozum, dvě třetiny lidí měli aspoň 50% pro rozumu, tak vy jste, máte 20% v prezidentských volbách. Vy jste pro mě jednička. A děkuji za vám za všechno. A chtěl jsem se zeptat, že jestli ještě budete nějaké krásné knižky, co tam pan Kapal teďka četl o těch zapomenutí. Zapomenuté vítězství, ještě to budu číst. Vítězství, ano. Já vím, ještě to furt poslouchám, to je pro mě studnice vědomostí a všeho. Můžu svým dětem tým, protože to jsou vzdělané, jako to si někdy pobavíme, doufám. A totiž 23.4. je ten sraz. Tady máme na vesnici, co většinou v brambory sadíme. Také práce jsou, ale jestli přijete na ten sraz, já vás bych chtěl jenom aspoň jednu fotečku s váma, nebo aspoň podpis k nějaké knížky a vás bych chtěl poprosit, abyste tam přidorazil, protože jste fakt perfektní kabrňák, super chlap, a to je perfektní přelet a vaše myšlenky, to je úplně to, fakt byste měl jako pan Okamura v tom videu, říkal byste, paní Černochová by vám mohla, ani pokotníky, to není pokotníky, to není nic. Takže děkuji za všechno a jestli ještě budete nějakou beletrii, otázka, jestli budete ještě nějakou beletrii, nebo ne beletrii, ale nějaké také perfektní historické knížky, jako fundované, ještě máte v plánu napsat a jinak se vám daří, všechno například. Děkuju. Pan Kapa, jako vždycky nejlepší.
A už jdeme ještě tím, takže děkuju a pozdravím všechny posluchače Svobodného rádia, jako vždycky nejlepší a mějte se krásně všichni. Dobrou noc. Já děkuju také za pochvalu, to neslyším často a bylo to moc pěkné. Jinak, pane Bohdane, ze Slezska, mně by se pan Bašta jako prezident líbil taky hrozně moc. Byl by to prezident opravdu, který je moudrý, zkušený, znalý, taky by se mi líbil a já bych se mohl potom vytahovat u svých známých, že máme prezidenta, který je mým kamarádem. Jinak knížka Zapomenuté vítězství je hodně poslouchaná, čtu to každou neděli, moc se mi to líbí. Jo. Tak a my jdeme To byla taky nesmírně složitá, těžká doba. Ano, a nakonec ale z toho, jako naši předkové vyšli, řekl bych víceméně bez ztráty kvitičky. Se ctí. Přesně tak. Protože tenkrát základní vlastnost, podle které hodnotili každého člověka, byla čestnost. Ano. A právě ten Burian z Gučtejna tu čestnost neměl a proto je tak negativní postava tam. Ano. Tak jdeme na další otázky. Jo, a to ještě, co se ptal Bohdan ze Slezska. Máte v plánu, tedy pokud budete mít čas, napsat něco podobného ještě z historie, když jste archeolog původním povoláním, historik, tak můžeme se těšit někdy? Jo, tak jako čas budu mít. Mně jinak vyšla ještě jedna knížka, na kterou jsem teda nepsal celou, jenom jsem se tam podílel na jednotlivých kapitolách. Já vám ji někdy přivezu k vám do studia, jmenuje se Prolitá krev zavazuje a je to takový výběr slavných bitev českých dějin. Výborně. A jinak opravdu, abych nezapomněl, mi to připomněl Bohdan ze Slezska, 23. dubna v sobotu od 13 hodin máme tady u nás na Braškově sjezd nebo sraz přátel, hostí a příznivců Svobodného rádia. Takže jste i s paní manželkou velmi, velmi zván. Ale protože jsem četl, že by se mohlo někdy během března, začátkem dubna, konečně skončit všechno to covidové šílenství, tak není vyloučeno, že se ten sraz přesune do motorestu na Velké Dobré. Ale zatím to máme naplánováno a domluveno na Valdeckém háji tady v Braškově. Takže jste srdečně zvány se ženou. Děkuju. Tak a jdeme na otázky z SMS-ek. A znova říkám, můžete i další posluchači volat. Tak. Dobrý večer, pánové. Na internetu nyní koluje petice za zrušení pandemického zákona. Je to velice důležitá a závažná akce, kterou chceme podpořit. Nicméně v této akci figuruje paní Vladimíra Vítová, u níž máme jisté pochybnosti ohledně jejího morálního charakteru. Týká se to Ivana Kratochvíla a jeho ukončení členství v ANS. Prosím o komentář, píše Pavel z Plzně. Tak prosím, pane Bašto, jestli k tomu máte něco? Já jako nerad takovéhle věci komentuju. Já bych jenom řekl, že v tomto případě je důležité to, že je to petice proti pandemickému zákonu, který je v podstatě takovým zákonem totalitním. Vychází vlastně z těch nejhorších tradic toho dohledu státu nebo jednotlivých osob nad obyvateli, nad lidmi, nad občany a ty některé ty šílenosti, které jsou v něm, tak prostě si opravdu zaslouží, aby lidi se sjednotili proti němu a zapomněli na to, jestli někoho mají rádi, nemají rádi, protože tady jde o věc. No tak já si dovolím taky komentář, vzhledem k tomu, že Ivan Kratochvíl je
náš stálý host a náš dobrý kamarád, čestný, statečný chlap, tak to, co udělala paní Vítová, tak já považuji za svinstvo. Musím to tak říct, za svinstvo. A co se týče vůbec paní Vítové, tak musím pouze doporučit to, co tvrdil pan Martin Koller, kterého si taky velmi vážím, a ten říká, vždycky hledejte, čím se ten, který člověk živí. Vypoví vám to za všechno. Takže asi takhle k tomuhle tomu. A co se týče, pane poslanče, já jsem tady kdysi pandemický zákon připomněl, jako přirovnal ke zmocňovacímu zákonu z 30. roku v Německé třetí říši. Nepřipadá vám to taky podobný? Velmi podobný? No tak jako ten zmocňovací zákon byl tenkrát namířen hlavně jako proti politickým stranám, že jo? Ano. A tenhle je namířen vlastně proti lidské svobodě na té nejzákladnější úrovni. Protože najednou byste tady měli někoho, kdo by vám říkal, kdy smíte jít nakupovat, kdy smíte jít do práce, kdy smějí děti do školy, jestli můžete jít na autobus nebo na vlak a tak dál. No prostě, jako je to, ukazuje se, že prostě politikům, který mají totalitní sklony, se ten COVID a to, co se dělo kolem něj, velice zalíbilo, a takže nás chtějí podrobit v podstatě permanentnímu nouzovému stavu, což je asi nejlepší označení toho, co se děje a co chtějí. V nouzovém stavu, pane poslanče, to je všeobecně známé, vláda nemusí žádat sněmovnu o povolení a vůbec o souhlas s jakýmikoliv investicemi. Zkrátka si v době nouzového stavu dělá vláda s financemi státu, co chce. V tomto pandemickém zákonu je taky takový odstavec, nebo to tam je explicitně zakázáno, mám na mysli? Zakázáno to tam není, ten se tomuhle nevěnuje, ale ten prostě jenom dává ty pravomoci těmhle lidem a jsou tam pak takové ty věci, jako že vám nařídí karanténu SMS-kou ano. A takovýhle bez... A ne lékař, a někdo prostě. Tam není ani specifikováno, ano, kdo. Někdo anonymní, naprosto anonymní. Anonymní, tak. A jak můžete vědět, že to není nějaký hacker, který vás takhle obtěžuje? Přesně tak. Mám tady velmi zajímavý dotaz, který se týká toho, co jsem tady už jednou říkal, takže já ho přečtu. Zdravím, pánové. Pane poslanče, smí se doslovně překládat jméno naší ministryně války v USA? No, jako asi by ho museli napsat, jako kdyby se jmenovala Bílá, tak by ho napsali s malým B. Takhle ho napíšou teda s velkým B, jako Black. No. Já vím, ale slovo Black je ve Spojených státech zakázáno, tam už se nesmí říkat ani Black Coffee, tak nemusela by se tam ona překládat jako Afro-Češka? Myslím, někdo jako takhle použil, já jsem myslím na Nové republice nebo na Pravém prostoru, kdy to označení jako Afroameričanka v čele ministerstva. Přesně tak. Je to... jako samozřejmě, že je to ta politická korektnost v tomhle případě prostě dostává opravdu komické rozměry. Přesně tak. A jinak, když už budeme mluvit seriózně a vážně, tak stejně tak, jako se nepřekládají
americká jména do češtiny, tak se nepřekládá ani česká jména ve Spojených státech do angličtiny, takže je to spíš tohleto jenom takový vtip. Ano, ano. Ta inspirace prostě tím Black Lives Matter to, jak trvali na tom, že teda white, čili bílý, se musí psát zásadně s malým písmenem, zatímco black se musí psát s velkým písmenem. Je to paradox. No a já jsem dostal jenom jako taky perlička, tak já jsem dostal mail ze Spojených států od našich posluchačů, manželů, a oni mi tam psali mimo jiné takovou věc, že ve Spojených státech už je zakázáno říkat právě černou kávu. Jo? Že takové věci jsou tam už v podstatě zakázané a ti lidé to akceptují. Takže už jsou tam zblblí, jak se patří. Ale zeptám se vás jinak. Teď mě to napadlo na vaší v podstatě odbornost. Mnohdy se píše o tom, že Spojené státy právě díky vlivem Black Lives Matter a podobných feministických a dalších nesmyslných organizací jsou Spojené státy pomalu na hraně občanské války, a dokonce jsem někde četl, že tam uvažují jižní státy o tom, že by opět vytvořili něco, jako kdysi byla konfederace. Neslyšel jste něco o tom, nebo jak se na to díváte vy? No, tak ta cesta, jako určité nebezpečí tam hrozí, a zejména proto, že v rámci té politické korektnosti přestali bojovat s kriminalitou. Ano, ano. O tom se píše, protože prostě ty statistiky jsou v tomto ohledu jako neúprosné, že jo, menšina, která má asi 13% obyvatelstva, tak je zastoupena ve vězení více jak 40 nebo dokonce více než 50% a podobně. Jako něco podobného v malém známe u nás taky. Jakmile někdo na právo vztahne takovéhle pohledy, no tak rozvalí právní řád a dojde k tomu, o čem se teď i docela otevřeně píše, že třeba do Los Angeles přestávají jezdit vlaky, které vezou některé výrobky, protože jsou prostě rozkrádány na místě. Já jsem ani se nedostanou k zákazníkům. Ano. Ty věci, prostě ty kontejnery někdo otevře, vykrade. Přestou. Já jsem také četl, že z Los Angeles se valem stěhují původní bílí obyvatelé, protože to ovládají bezdomovci a tyhle ty různé rabující gengy. No. A druhou část jsem, co říkáte na to, že jenom v Seattlu, kde to všechno začalo, tak jenom tam dalo teď výpověď 2500 policistů, protože nechtějí, takže jsou v podstatě paralyzovány ty složky policejní, a další o tom uvažují, protože tvrdí, že nejsou schopni vykonávat službu tak, jak by se mělo, a je jim v tom fakticky bráněno. Takže se může stát... Brání jim v tom radnice, že? Ano, ano, která, ano. Ano. Tam přece byl původní požadavek, a dokonce to chvíli prosazovali, prostě žádná policie. Ano, ano, ano. A pokud jde o policii, tak tam je, nevím jak teď, ale dlouhou dobu tam byly takové ty požadavky těch progresivistů na vyhladovění policie a podobně. Takže a všechno mají řešit nějaké antikonfliktní týmy z neziskovek. Ano, oni to tam už tak zkoušeli. Nikoliv strážci zákona. Jenomže oni to zkoušeli tam, dokonce postavili policisty mimo službu v Seattlu, a pak to dopadlo tak, že
tam narostla kriminalita, včetně vražd, o 300%, až potom sami ti představitelé těch neziskovek, které to původně žádali, tak požádali magistrát o to, aby opět uvedla policii do služby, protože tam se mezi sebou začali vyřizovat, tam byly v podstatě byly pouliční války gangů bez jakéhokoliv omezení. Ano. Tak jdeme na další otázku. Dobrý večer, a je to zajímavá otázka. Dobrý večer do studia. Proč nereaguje pan prezident na současné události? Jaký je, pane poslanče, váš názor? Děkuji, Josef z Kolína. Teď jsem nepochopil, jaké události. Myslím mezinárodní události Ukrajina. Já mám pocit, že pan prezident celkem správně vyčkává na to nejdůležitější, to znamená, až bude známa ta odpověď, kterou poslali Spojené státy a NATO Ruské federaci, a až se podle toho bude vlastně formovat nová zahraniční politika mezi velmocemi. Tak, jako do téhle doby by se vyjadřoval jenom k některým spekulacím. A dílčím informacím, ano. A ještě jedna věc u toho, já jsem taky četl, že prezident Vladimír Putin označil určité červené linie, přes které si nikdo nesmí vůči Ruské federaci dovolit překročit. Jo, nebyly to žádné čáry na mapě, byly to v podstatě nějaké, řekl bych, činy. A myslíte si, a teď já vím, že budeme spekulovat, ale váš názor by mě zajímal, jestli ty Spojené státy například, že se budou muset stáhnout z pobaltských republik veškeré zahraniční armády, že by se měli stáhnout 10 200 zahraničních, především amerických vojenských poradců z linie dotyku na východě Ukrajiny. Myslíte si, že i toto bude součástí těch bezpečnostních garancí Ruské federace? My nevíme, jak se na to Američané postaví k tomu, ale jestli to tam toto, co tady teďka říkám, teda komentuju to, co říkal pan Vladimír Putin, jestli to budou Američané brát v potaz, nebo jestli nabubřele to přejdou mlčením? Jako já zatím mohu usuzovat, odhadovat jenom podle těch titulků nebo názorů, které se objevily na ruských serverech. Nezapomeňte, že to odevzdali včera. Ano. Uplynulo asi 24 hodin, nemá se to publikovat, čili nemá se o tom zase tak moc mluvit. Jediné, co o tom obsahu zatím víme, tak je to, když se k tomu vyjadřoval třeba americký ministr zahraničí Blinken, a nebo když někteří senátoři ruští a tak. A tam to prostě vypadá, že o některých věcech se Američané odmítli bavit, ale v jiných vyšli ruským požadavkům vstříc. Tak uvidíme. Uvidíme, jak to bude. Máme tady další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady je Menek, východní Čechy, já vás moc zdravím, pane Kapele, a moc zdravím vašeho hosta a připojuji se samozřejmě k Bohdanovi ze Slezska, že pan Bašte je opravdu vynikající jako poslanec, který skvěle reprezentuje SPD, a myslím, že bylo taky samozřejmě, pokud by to přijal vhodně jako kandidátem na prezidenta, takže samozřejmě moje chvála. A já bych odpověděl rovnou, na to už jsem starý. Ano. Ale myslím, že ne, určitě máte skvělé znalosti a zkušenosti, ale já bych se zeptal, to jste právě řekl, že jste vlastně s tím jako původním povoláním, nebo se vlastně zajímáte o archeologii, a tak bych se ho chtěl zeptat, jaký způsob, nebo jestli mu to říká pojmy, jako je to Tartárie, to znamená určitá teďka zapomenutá jako města, která teďka se jakoby objevujou a vykopávají vlastně ve střední Asii. Ano, byla to největší říše tehdejšího světa. Tak, to ale, tomu, ano.
Tohle je záležitost, která víceméně neodpovídá archeologickým poznatkům. To je spíš teorie, která pospojuje věci, které jsou různě staré. Hmm. Ono ale, když se budete chtít právě v rámci Ruské federace na něco, co má takovýhle přesah podívat, tak se musíte vrátit asi o 4000 let zpátky a někdy si najděte na Google lokalitu, která se jmenuje Arkaim, a podívejte se na ní, podívejte se na to, jak je tam to povídání o té zemi měst, a vlastně s největší pravděpodobností se budete dívat na kolébku Indoevropanů. To znamená i nás, že jo. A právě je to dole pod Uralem, ten Arkaim, jako na rozhraní Čeljabinské oblasti a Orenburské oblasti. Byli to lidé, kteří zřejmě jako první také domestikovali koně a potom to použili k tomu, aby se rozšířili na všechny strany, nejenom do Evropy, ale také do té Indie, proto Indoevropané. A to je ta vlastně kolébka a ta první taková opravdu zajímavá říše. Určitě, já to právě tomu říkám z toho důvodu, že vlastně tady samozřejmě se nám jako předkládá, že fakt jako kolébku naší evropské civilizace pouze samozřejmě Řím a jako starověké jakoby jako Řecko, a myslím si, že právě tyhle ty oblasti jsou civilizace možná obecným způsobem starší a způsobem taky velmi vyšší. Ano, a tam nakonec i ty Řekové a další, nebo předkové Řeků, a dalších přišli. Jo, tak, a vůbec se to vlastně nevyučuje ve školách vůbec. Ne. No. A podívejte se ještě, dodám, na Denisovany. Velmi zajímavé poznatky. Dobře. To není jenom tam, ono se prostě ukazuje, že ten vývoj člověka jako živočišného druhu byl daleko komplikovanější. Ano, přesně tak. Dobře, takže moc krát děkuji za informace, moc krát děkuji, mějte se hezky a přeju pěkný večer. Jo, taky. Díky za zajímavé dotazy. Tak jdeme dál na dotazy. Dobrý večer, vážení pánové, dotaz na pana Baštu. Udrží se Ukrajina v současné hranici? Nebude v rámci uklidnění situaci řešena jako Česká republika v roce 1938? Děkuji, neočkovaný Michal 62. No, tohle by samozřejmě byla spekulace, ale ono, když se podíváte na Ukrajinu a její vývoj, tak zjistíte, že v okamžiku, kdy dosáhla samostatnosti, to znamená v tom roce 1991, když se sešli ti tři prezidenti v tom Bělovířském pralese, tak měla největší rozsah v historii. A jak říkají takový ti jako znalejší Ukrajinci, tak říkají, že Pambu stvořil Ukrajinu rukama jejich nepřátel. A tím mají na mysli zejména pak Lenina a Stalina. Protože když podíváte-li se na mapu Ukrajiny a na jednotlivé oblasti, tak zjistíte, že třeba ten Doněck a ten Luhansk, které jsou tam na východě, tak původně byly součástí vlastně Ruska, jako carského Ruska a tohle. Ona, jako když třeba mezi válkama, Ukrajina vypadala tak, že hlavní město byl Charkov.
protože Kyjev byl pohraniční město. Protože 120 kilometrů západně od Kyjeva probíhala hranice s Polskem. Ano. Takže jako Ukrajina má na západě jako získala obrovské prostory, které byly původně polské. Na hranicích s Rumunskem získala celou Bukovinu, která byla rumunská. Je tam kus něčeho, co patřilo i Moldavsku, kus, který patřil Maďarsku, kus, který do roku 46 patřil Československu, že jo, Podkarpatská Rus a podobně. A o tom východu už jsem mluvil. Takže to je možná také mimo jiné ten důvod, proč prostě se Ukrajina bojí federalizace, proč se vlastně celou tu dobu té své existence snaží být unitární stát a zavedla jediný úřední jazyk, jako myslím, že už je to jediná země v Evropě, která má zaveden úřední jazyk, což je ukrajinština. Největší paradox je, a to jsem někde taky viděl video, že ani někteří ukrajinští poslanci toho jejich parlamentu neumějí správně ukrajinsky a vypomáhají si ruštinou zakázanou. No, jako bylo docela hezké, když jsem tam působil, prostě sledovat, jak mluví ukrajinsky Juščenko, který byl ukrajinský nacionalista, ale mluvil Surdžikem původně a nikdy se toho nezbavil, což je nářečí, které je tak na půl cestě mezi ruštinou a ukrajinštinou. A jak mluvil Viktor Janukovič, který byl původně Rus a tu ukrajinštinu se musel naučit, takže ji měl čistou. Jasně, ano. No, takže a takovýchhle paradoxů by se tam našlo hodně. Já osobně se domnívám, pane Bašto, že problém Ukrajiny nelze ukončit jinak, než tím, že Luhansk a Doněck získají v podstatě samostatnost. Oni sami chtějí autonomii, což Kyjev odmítá. Ale dnes... A jako tam je důležité až doposud přes všechny ty války a tohle, tak chtějí zůstat součástí Ukrajiny. Ano, ale myslíte si, že to já tam nevidím jinak, než že se budou muset odtrhnout a budou muset udělat buď tu Novorosiu, a nebo nějaký jiný útvar, ale samostatný bez vazeb na Ukrajinu, protože ta Ukrajina jim tu autonomii nedá. Má... No, to mělo být součástí právě těch minských dohod zrovna těch částí, které Ukrajina odmítá vyplnit. Ona totiž má, ta Ukrajina, dost špatné zkušenosti s autonomií na Krymu. Tam ta autonomie byla, dokonce i za dob Sovětského svazu měl Krym svůj vlastní parlament. Byla to autonomní republika Krym. Takže já to jinak nevidím, že se v podstatě ten východ té Ukrajiny osamostatní to kompletně, protože jinak tam budou docházet neustále k těm občanským válkám a bojím se, to je moje otázka na vás, pane Bašto, aby to nedopadalo jako v severním Irsku, kde už se válčí náboženského hlediska teda minimálně 100 let. Ano, jako tam prostě já se bojím totiž, že ty příkopy, které byly vykopány teď během těch posledních 7 let, od toho roku 14 se povede zasypat až v nějakých těch dalších generacích. Mm-hmm. A co bude pokud mezi vůbec. Tím není tak úplně jasný. Ano, pokud vůbec se tam nechají zasypat. Ano.
Přesně tak. Další dotaz. Dobrý večer. Vůbec bych se toho nebál a nazýval bych věci pravými jmény. Požádali země o vyslání cizí armády na své území za účelem dlouhodobého pobytu, říká se tomu protektorát. Zdraví Viki. Má teď na mysli Slovensko. Co vy na to říkáte, pane Bašto? No tak já, když jsem hovořil o... Když jsme se vyjadřovali ve sněmovně k programovému prohlášení vlády, tak jsem mimo jiné mluvil o tom, že jsme kolonie. No, ano. A možná ekonomicky jsme protektorát, jako politicky jsme neúplná kolonie, protože k plnému koloniálnímu statutu nám schází jenom ta přítomnost těch cizích vojsk na našem území. Takže to je možná i odpověď na to, na co se ptáte, co si myslím o tom pozvání cizí armády. Víte, já jsem prostě v roce 68 a 69 byl jeden z těch, kteří protestovali proti nejenom pádu vojsk, ale pak sovětské okupaci. A 21 let jsme vlastně museli čekat na to, až přestaneme být, nebo 22, když to vezmu do 91., než ty vojska odešly, než přestaneme být okupovanou zemí. A já si prostě od té doby pamatuju, že ve svobodné zemi cizí vojska, ať se tváří jakkoliv, tak nemají co dělat. Naprosto s vámi souhlasím, já to cítím taky tak a jenom takovou malou perličku. Já jsem si 21. srpna 1968 zařekl, že do té doby, než se ta vojska pěti zemí, té Varšavské smlouvy, nestáhnou z naší republiky, že se nebudu holit. Tenkrát jsem se domníval, že to bude otázka 2-3 měsíců. No samozřejmě se to protáhlo, takže jsem si ty fousy zastřihoval, nosil jsem plnovous, no a dneska v rámci, řekl bych, modernizace a omlazení sama sebe, jsem si ten plnovous změnil na to strniště. Ale v podstatě ty hladkou, vyholenou tvář jsem měl naposledy 19. nebo 20. srpna 1968. Ano. No. Tak. Moje žena, podle toho, co mi říkala její maminka, tak se na teda potom 21. srpnu se na nějaký čas zařekla, že si nebude stříhat vlasy. A takže to byla taková obvyklá, ale i tenkrát bylo 17. Takže. No mě 19. No. Takže tak. Ale fakt je ten, že už jsme si ty fousy nechali, když ty ruští vojáci odešli. Ano. Na druhou stranu, já jsem žil celý život ve Staré Boleslavi, to znamená 12 kilometrů od největšího sousedění těch sovětských vojsk Milovic, a za celou tu dobu té okupace jsem nezažil jediný problém s těmi sovětskými vojáky, protože ty se tam normálně mezi lidi nedostali a jediný problém tedy byly důstojnické paničky, a to jenom ten, že jsme museli přecházet na druhý chodník jenom proto, jak šíleně smrděli oživlými květy. Jo. Jo. A to je naprosto jiná zkušenost s okupační armádou, než mají třeba Japonci na Okinavě, ne? Ano, ano. Nebo třeba Italové, že? Nebo třeba Italové, ale teď jsem taky četl, v Ramsteinu se protestovalo proti nezřízenému chování amerických okupačních jednotek. Ale pane Bašto, máme ještě chvilku do konce. Vysvětlete nám, proč všechny státy vítězných mocností přestali
považovat Německo za okupovanou zemi, to znamená Francie, Velká Británie, Sovětský svaz, potažmo Rusko, jediná Amerika, dodnes považuje Německo za okupovanou zemi, kterou musí řídit, což se projevuje například tím, že každý nově zvolený kancléř, počínaje Erhardtem a Adenauerem, museli jet k raportu do Spojených států. A je to do dneška. Byla ta Merklová, teďka tam ten nový kancléř musel taky. Proč to tak je? No, vy jste na to odpovídal právě citátem, tuším, že toho pana Beneta, nebo někoho. Ano, ano, ano. Tomáš Bennett. Když tam vstoupí noha amerického vojáka, tak už neodejde. No právě. A já se právě bojím, že jestliže vstoupili, ta bota amerického vojáka vstoupí na Slovensko, takže nebude dlouho trvat a vstoupí i k nám. No. A tomu bychom se měli bránit zuby nechty. Pane Bašto, máme 21. hodinu, já vám moc děkuju, perfektní přenos to byl, perfektní pořad, děkuju vám moc a znova ještě jednou, abych na to nezapomněl, radši to připomínám, jste velmi srdečně zván 23. dubna. Dubna, dobře. Je to sobota a mám ještě za úkol vyřídit, že jakmile bude trošičku teplo a budete na chalupě, takže tam určitě přijedeme se podívat a pokecat. Dobře, výborně. Už vás tam lákáme pěkně dlouho. No právě. Tak. No. Takže díky moc a přeju, ať se vám práce v parlamentu pro nás, pro správné Čechy a pro naši krásnou vlast daří. Děkuju. A děkuju taky posluchačům, že nás poslouchali a měli zajímavé dotazy. Bylo jich hodně. Takže, vážení přátelé, to je vše. Pane Bašto, já vám přeji teď už jenom dobrou noc a klidné spaní před tím zejtřejším nervákem, co tam bude určitě. No a vážení přátelé, já se s vámi loučím a tentokrát, protože je čtvrtek, tak se uslyšíme až v neděli v 18 hodin právě při čtení další části četby na pokračování knihy Jaroslava Bašty Zapomenuté vítězství. A jak říkal Bohdan Zeseska, je to opravdu velmi pěkně napsaná kniha. No a potom od 19. hodiny na další část rozsáhlého cyklu Dějiny a vládci Ruska. Do té doby se neuslyšíme. Přeji vám pěkný, dobrý večer.